Dobrý den, dámy a pánové, já vás tu vítám u dílu ze hry Napoleon Total War. Tak. Přesně tak. No. Co my tady? My tady se pokusíme... Jaksi... Jak si něco udělat? Zkusíme možná i zaútočit. Johojoj. Johojoj. Tak to asi... Jako, je to jenom lehká domobrana, což je pravda. Ale stejně si myslím, že asi... Pokračovat v oblíhání možná. A uvidíme. Uvidíme, co bude dál. Jo, takhle vlastně. Již teoreticky. Uvidíme, jak se nám budou doplňovat jednotky tady. No. Další tah, konec tahu. No já nevím, tak víte co, zkusíme to, uvidíme jak to dopadne. On má sice spoustu vojáků, ale zase má, myslím, má neskušené. Uvidíme, když tak prohraju a bude to aspoň, bude to krátká série. Zkusíme si asi... Teďka tuhle tu bitvu, nevím jestli ji dojedeme vůbec celou, já ještě musím někam jít, ještě si musím něco zařídit. Teďka nemám zas tak moc takového času, za což nejsem moc rád a omlouvám se. Video z téhle hry už jsem chtěl natočit, já nevím, tak ještě týden dopředu, ale prostě mě to nebylo umožněno, dá se říct. No, takže. Je, oni zalezli v barákách, jo? Dobře. Nebo není, ale asi bude. Zahájíme bitvu. Pojďte dopředu, takže. No, kdybych zahájil, aby stříleli. Jaký mají dosah? Asi moc ne, co? Nic, dovedeme sem. Tyto jednotky schováme někde tady. Tady sem, protože on má taky. No, taky má děla. A je, už to mete. Už to mete. Tak hoši, rozložit, doufám, že máte dosah, ne, on má dosah, my ne, dobře. Chtělo by to, abyste si trošku pospíšili. Takže šup.
Haló. Co je s nima? No. Pojďte blíž, pojďte někde sem, teoreticky by to mohlo stačit. Dosah 80, to je jako ostatní jednotky, to je docela dobrý. Ale poslouchejte. Nefunguje to nějak, nevím, to je jedno, kašlat na to. Kdybyste mohli trošku přidat, jako. Tak on zalez do baráku, bez tak. Nebo nezalez. Možná nezales. No nic, tak my si tady postavíme trošku ty jednotky. Tady. Se koukneme tady na terén, jak to tady vypadá. Aby jsme měli vůbec ten dostřel. Koukám, že tady to bude docela. Jakože natěsno, no. Tak vy mě pojďte sem. A už to metou do nich, podívejte se na tu palbu. To je nádhera. Už si to taky pálí, ale... Tak, pojďte sem, rozložíme rychle děla. A palte random. Najďte do nich. Do nich. Tohle vypryč, zpátky stáhnout. Tak ale trošku jedem, hoši. Tak, výborně, už mu to tam kolejsá. Jdeme se na terén, jestli by se dalo střílet, aby jsme si nestříleli před vlastní jednotky. Tak budeme pokračovat v nájezdu. Jo, pozor, on tady má taky jízdu. Ještě. Dobře, budeme potřebovat ještě asi generála.
Jeho dragounu jsem si teda vůbec nevšiml. Tak, vy už jste tady docela jakože zbyteční. Eremoši, to je ono, to je ono. Trošku to stáhnem. Tak, tady je to 107 na 102, no. Dobře, tak tady to uděláme takhle. Počkat, doufám, že dobrý generál přežil. Jízda najede. Nebo najede sem. Tak, rozstřílejte to na Maďary. Pošleme trošku blíž, ať mají tam lepší dostřel. Tady už vidíte tu krásnou přestřelku. Paráda. Tady to zrovna někdo koupil. S generálem podpoříme trošku. Saurs už to tam metou, panečku. Kolejsá mu to, kolejsá. Tady už je to taky dole. Jízdu pošleme na ty jeho kanóny. No jo, už. Už je to dole, tady už se do nás snaží naběhnout. Doběhnou, nemá šanci. Paráda, nádherně jsme to udrželi. Myslím si, že jsme nepřišli zatím ani o jednu formaci. Což je si myslím hodně dobré. Ale pozor, tady se mu něco vrátilo. Hlavně si nezabijte vlastního generála, hoši. Tady se mu ještě vrátila domobrana, pokusíme se to, doufám, že nebude střílet. Tak, to jsem rád, že to takhle dobře vyšlo, protože tak, teď už můžeme i generála, aby tam naběhl. Tak, bez ztráty, výborně. Co tady? Dobrý, no jsem to jakože vrátil zas. To je nemilé. Stáhneme děla. Jízdu ke mně. Vy na kopec. Jednotky s velkým dostřelem, jak jsou tady ty Chasseurs, tady ty. Jsou velice dobré, mají velice dobrou přesnost a mají velice dobrou přesnost a dostřel. Jich tam samozřejmě míň. Ale jsou to tak elitní střelci, že jo? A jednotky s dosahem tady jsou právě velice jakože silné, dá se říct. Střílejte hoši, střílejte. A nebo běžte do nich. Tak se koukneme, jak se to tady řeže. Už zdrhaj. Vypnout. Alte. Alba dozad. Tak, vítězství. Paráda. Konec bitvy. Hrdinské vítězství. Tak to jsme hrdinové teda. Byla to docela přesila, ale měl... Prvý hraje za toho počítač, jo. A měl trochu takový jako... dá se říct...
Tak si podmanit krále, měl trošku, měl prostě takový jednotky, jo. My se pokusíme, no samozřejmě, si automaticky. Dáme míru milovnou okupaci. Mělo by to být naše. Je to naše. A tady s tím zatím nebudeme dělat nic, dámy a pánové, já se s vámi tady rozloučím, byla to taková první bitva. Tu kampaň si samozřejmě... samozřejmě uložíme. Ještě, jo. Jo, dobrý, uložilo se to, máme už tady dvě území. A já se tady s vámi rozloučím, děkuju moc, že jste se dívali. No, snad vás to bavilo a uvidíme se zase příště. Ahoj.